Ještě jednou moc děkujeme panu Ivanu Královi a Bruce Bradymu, že nám přijeli zaspívat a vážili sem tak dlouhou cestu. A nyní dovolte, abych pozval našeho třetího hosta, kterým je pan Jan Linhart. Pane Linharte, vy jste zkušený v těch talk show, protože vy jste byl u Lettermana, že jo, a viděl jsem... No tak on o mě mluvil, já jsem nebyl tam, ale on no, mluvil, dělal ten top ten. Mluvil o vás a byly tam ty otázky takový. Jo. Ale tak vy jste zkušený už, protože vy patříte k úplný zubařský špičce. No, zkouším. Nejste-li ten vůbec nejlepší. No. Je tam nějaký měřák na to, kde je nejlepší třeba v Americe? Já myslím, že není měřák, ale já zkouším dobře a... Mám ohromný pacienty. No tak, ty jsou slavný. Vy jste slavný tím, že máte slavný pacienty. Jo, ty pacienty mě dělají slavný. Ty vás dělají slavným, jo. Ale to je taky ukázka toho, že když k vám chodí ty slavní pacienti, že asi to děláte výborně. No, já myslím, ale, že jo. No, ale to, já vám to věřím a dokonce to obdivuju. Ale na druhou stranu, v čem to je, si furt říkám? Má tam díru, dám tam plombu. Jo. No, tak to je skoro všecko. Ne. No ne, ale tak jako vy mu dáte plombu, no to je plombička, no, no, Linharta, to je jiný kafe. No tak... no. jako, no jo, ty Linhartovy plomby, to má jako... No tak já dělám hodně kosmetiky. A kosmetika je víc, než jenom, že to nebolí, ale aby to vypadalo krásně. A my opravdu děláme krásné úsměvy pro lidi a oni přijdou tam a pomůžeme. Každý se... chce smát a chce mít krásný zub. No ale vy jste kdysi byl zubařem v Česku? Ne. Já jsem sem přijel, když mi bylo 12 let. Aha. Tak moje školy byly tady. A tady jsem se vystudoval. Tady jste vystudoval. Jo. A neskoušel jste teda si odevřít pobočku v Česku? Já jsem náhodou zkoušel, protože já mám hodně pacientů z Evropy, co přijdou. Ano. A my tam máme některý takový stavu zuby, že nemůžeme ani cestovat už. Jo, no, tak oni neví, jo, to je možné. Se bojíme, že bychom cestou o ně přišli. No tak proto jsem chtěl jít tam. No tak co se, mám ty evropský pacienty. No. Tak jsem, a já miluju jezdit do Prahy, tak jsem si myslel, OK, tak zkouším si udělat, aby mě dali tam license v Praze. A pak bych přijel možná jednou za pár měsíců a pracoval bych tam. A oni mě to zamítli. Zamítli a zamítli mě to, a jsem to odvolal, oni to zamítli zase. Zase, a dvakrát. Co byl hlavní důvod, jako? Ach, to byl takový komplikovaný věci, oni si mysleli, že tam ty moje školy, co my jsme ukázali jim, nejsou tak dostatečný. Dostatečný. A já jsem praxi 30 let, já jsem byl New York University, já tam učím, hodně věcí dělám. To nám je jedno. To, tak to je. Fuk. Oni na to kašlou. Já si myslím, že oni si myslí, že ty zuby jsou nějak jiný tam. My jsme hrdý národ. No jo. Na to, co kde někde jako tohle. To je hele, u nás my to jako máme jinak. Jo, tak je to. Čili my na to nedáme, no. My si to tam kováme sami jako prostě. No, tak je to škoda, ale možná to ještě odvolám jednou. No a řekněte mi, když se stane někdy něco takového delikátního, přijede nějaký, k vám chodí princezny, že jo, nějaký z celého světa, no. Králové, že jo? Jo. No a teď on přijde, že mu to tam něco a teď on třeba řekne, že mu to tam smrdí nebo něco. To většinou neřekne, ale ne, je to tak řekne, že s tím něco má a teď jo, vy no. Jako musíte no, tak taky s tím mluvit delikátně, že jo? Říct, jako no. Vy nemůžete říct, no to tam hnije ten zub dole. Jo, no tak my to řekneme trošku lepší. No, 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 to by mě zajímalo. Co vy řeknete, tady se to jaksi no, tak upírá řekne, že nedobrým směrem. Jo, no, tak to my umíme říct, tak aby jsme ho neurazili. Zkoušíme no, tak to jasný, no, přece si neurazili. No a doufám, že nejlepší že? Je, když nemluví anglicky, pak to není žádný problém. Když nemluví anglicky, tak pak je to. Pak to není problém. Pak to řekneme tomu můj asistent a oni to přeloží a to někde se ztratí. Kolik stojí takový komplet super úsměv? Ale prďák jako. Kolik korun? No, ta koruna je dolary, já už si to spočítám. Ale no, takový, tak... že když se zasměju, a hlehnou všichni. Bože, to je úsměv. Jako Pavlína? No, jako to, Pavlína okay, třeba. No, tak to může stát
No, pojďme na to. No, já radši to mě. No tak možná to bude 30, no, 40 tisíc dolarů. 30, 40 tisíc dolarů. To mě přešel úsměv tedy. Jo, ale... ne, no, to není pravda. To stojí za to. To stojí za to? No, samozřejmě. To je možná lepší si nabít držku. Zdarma. To ne. 30, 40 tisíc dolarů. A teďko ještě pak mi to prdne a budu stát umělou kost, že jo? Ne. No, což je kolik, plus, minus, no, ne, dejme tomu. To no, 10 to bude, kdyby jsme čekali, jo, že jo? Ne, to se nestane. No a kdyby se to stalo 5% to má, no, tak je to těch 10. No tak my čekáme, až to je 100%, než to dáme. Já vím, no a kdyby se to stalo, tak to je plus 10, 12, kolik, 15, jo, tak 20 maximálně. Jo, ne, víc. Víc ne. Ne, určitě ne. Ne, určitě ne, tak máme 40 plus 20, 60. Kde je ten počítač? 60, no, tak to si do svýho ksichtu opravdu nemůžu dovolit. No. Ale... A ještě, pane Linharte, jsou nějaký metody nový, progresivní, jak si ty zuby chránit? Protože to je každou chvíli, jsou struny, pak říká jenom struny, ne, teď tyhle, co to je, a... Co to je struna? No tohle to. No to floss. Ty, no. Já si to ani, pak zase říkají tyhle, a, ty. Pak vystříkávat horkou vodou, pak říkají jenom to, ne, zase struny. Tak co je teda z toho nejlepší? No tak, to se v tom případě... Všechny máme plno strojů tam. Jo. A já ráno nevím co, a říkám, dneska někdy? Nic a uvidíme. Tak si jako, ale. No. To se používat musí, opravdu. Ale co je z toho nejlepší? No tak, a taky důležitý je, já nevím, jak se to dělá, tu preventivní péči, chodit k té zubařské... Jo, vy chcete, aby se chodilo k vám vlastně. Ne, k té hygienistce, jak se řekne, ta holka, co čistí zuby třikrát za rok. U zubaře. To nemají v Praze? Že no ty máme hygien... každý svoji holku, jestli vám čistí zuby, to nevím. No tak to je dobrý taky. Ne, ty u zubaře jsou ty hygienistky, co u zubního lékaře, co vyčistí ty zuby. Takový ty, no. Hygiena, jo. No tak to je důležité chodit aspoň třikrát za rok. No dobře, ale... A mezi tím... Co mám jít doma? Mezi tím čistit... Máme stříkačky, tak, struny... No, všecko. Čím víc, tím lepší. Takže si má ráda strunu, jo, pak... Vystříkám, tak já nemůžu jít do práce, já si udělat celé... No tak, 3 minuty to trvá, to dvě minuty, to není tak hrozný. No ne, a kolik ušetřím, když to budu dělat? Nic. Nic. Ušetřit zuby. No já vím, ale... No, ušetřit ty zuby, to je... No, čili ty pasty, oni furt na to dělají reklamy, znáte ty reklamy stomatologické? Tam vždycky ukazují, co ta pěna dělá, kam ona ta pasta jde. A že v tom zubu takhle. Jo. No a tak ten většinou... kartáček jí takhle. Jo. A já si říkám, jsou krásný, že to je nesmysl. Jo, a tak to většinou jsou podobný ty pasty. Ale když mají fluoride, to je důležitý. Já vím, ale znáte ty reklamy? Tam jo, já to znám. Tam padá do kanálku. A teď ten kartáček, že ta štětinka tam takhle. A já si říkám, to je podvod jak prase. Jo, já myslím, že jo. Podívám na ten kartáček, hele, no, to je jak na boty, akorát do úby. Jo, tak a tak. Ne, tak přece to, jak oni dělají, to, jak to proniká do kostí a teď ten zub zbělá. Jo, a uletí. To tak asi nebude, ne, co? Ne, to asi ne. To jsem rád, že jste mi to potvrdil. Ne, Jan Linhart! Dámy a pánové, dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou opět tady v New Yorku, anebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně primární.